Davide, gratuluji k dnešní výhře, ke třetímu bodu. Co dneska rozhodlo ve váš prospěch? A tak myslím si, že jsme fakt hráli jako tým dneska a prostě jsme to ubojovali, ten zápas. Když jsem byl u té první branky, vypojoval si puk pro Milana Doudora, jak ta situace vypadala tvým pohledem? A tak tam Ondra výborně napadal v rohu, myslím, a ten puk se ke mně nějak odrazil, já jsem to zpracoval rukavici a chtěl jsem to hned přistříčit do výmu, ale nějak mi to zůstalo mezi nohama, tak jsem si ho nechal u sebe ten puk a shodil jsem to dolů a na mě vlastně hafli dva hráči a Milan to neskutečně nahrál a Michal to dal takřka do prázdné. No. Po druhé v playoff hlasovatel oznámil, že jsi autor branky, nakonec branka Michala Kovaříka stejně jako Aron Chmielovský v minulém zápase. Jo, tak u toho, jak to dal ten Aron, tak to jsem fakt nevěděl, to jsem byl prostě, to bylo v takové rychlosti, že jsem si, já si myslel, že jsem to dal fakt já, ale teďka už jsem ani nevstával, jak fanoušci vyvolávali mé jméno, protože jsem věděl, že to dal Michal a pak to opravili. Od toho 2-0 to vypadalo, že máte zápas jasně ve svých rukou, ale o tom ještě ke konci drama, že? Tak drama, tak to je hokej prostě, padne jeden gól a celé se to otočí. My jsme rádi, že ten gól padl 20 sekund před koncem a už jsme to prostě ubojovali, takže cenné vítězství a zítra to zase bude boj. No. Vedete 3-0, takže zítra už budete chtít ukončit, nebo jak to vidíš? My budeme chtít podat takový výkon, jaký jsme podali dneska a říkám, je to hokej, jako nějak to dopadne a my si zatím chceme jít. Hokej, emoce jsou velké, ale ty jsi nejkrásnější událost prožil teďkom včera, no předevčírem, narození dcery, jak si to prožíval, Davide, byl jsi u porodu? Byl jsem u porodu vlastně, když jsme tam hned po zápase s Vítkovicema doma v 11 večer jsme jeli do porodnice a vlastně na druhý den v jednu odpoledne jsme rodili a byl jsem tam, no skoro jsem to jako nedal, stal jsem u hlavy, ale přítelkyně to bezvadně zvládla a jsem neskutečně šťastný. Zážitek velký, takže oslava bude až po sezóně asi. Tak, nechám to po sezóně a aby byla pořádně zdravá, tak ji zapijem potom. Díky.